Tady auto je cizí. Tady týpek cizí, tady jsi s jeepem, pojď ho zabít rychle, pojď sem. Jdu. Čum, pojď ho rozstřílet ze zadu, ještě nestřihne, ty jenom hned do očí, do temene ze zadu. Pojď k němu, ale jsme do temene. Do temene přes to okýnko, teď. Tak. To je ještě další, on nemá zbraň, počkej, já popojedu. Já jsem tady na tou motorkou. Já ho srazil. A druhýho taky. A je to. Ty píču. Tak to.